Na schody, že jo? No to jo, ale na tom první. Prostě určitě. Jo, pravda, díte, ano. A je to menší prostě, ty písmenka jsou malý, ne? No to víš, že chtějí vidět na čtecí. Dobře, jo? Takhle. Tak to tam ale našlo. Hauá! Jo, my jsme si přejeli, nic, budeš jí tam mít, neboj se. Neděl jste mě člověč. Nebo jsi hodně blízký. Je to možný, no. Jo. Slovo charita by se dalo přeložit jako organizovaná dobročinnost. Historie charity v českých zemích, spojená obecně především s křesťanstvím, byla během 20. století přerušena totalitními systémy. V průběhu minulých 10 let však vzniklo mnoho dobročinných organizací, akcí a sbírek. Některé z nich zcela nové, jiné navázaly na přerušené tradice. Nový moment přináší do charitativní činnosti spolupráce s nejsilnějším médiem konce 20. století, s televizí. Jarní čas, čas radosti a veselí spojeného s definitivním odchodem zimy si vybrala Česká televize společně s nadací rozvoje občanské společnosti k celonárodní finanční sbírce Pomozte dětem. Vyvrcholením jejich úsilí byl charitativní zábavný pořad se stejným názvem. Česká televize ho vysílala v hlavním večerním čase na velikonoční pondělí. Tak tohle byl kousek z muzikálu Pomáda, vy už jste ho viděli loni, kdy jsme živě na velikonoční pondělí vysílali pořad Pomozte dětem a vysílali jsme ho právě odsud ze studia číslo 4 na Kavčí horách, to je v České televizi největší. A pamatujete na ty kýbly plný peněz? Pamatuješ? No a pamatuješ, jak si je nemohl uníst. Byl strašně těžký. Tak nejenom tyhle ty peníze, ale spousta dalších peněz už je dávno tam, kde má být, ty peníze pomáhají a my se půjdeme podívat komu. Dostali jsme 35 tisíc na provoz herny pro děti v azylovém domě. Jako někomu by se to zdálo být málo, ale i s tím se dá dělat spousta věcí a já jsem především ráda, že vzniká nějaký systém takovéto pomoci různým organizacím, které se prací s dětmi zabývají. My konkrétně tyto prostředky využíváme na nákup výtvarného materiálu, pastelek, barev, sportovního náčiní, na drobné odměny pro děti při soutěžích dětských odpolednech a tak. 3, 4. Vítáme vás všechny v sále na tom našem karnevale. Budeme se bavit smát a také si budeme hrát. Radost chceme udělat vám, aby nikdo nebyl sám. Naše zařízení funguje rok, jsme charitní dům, poskytujeme sociální a azylové ubytování především pro ženy a matky v tísni. Máme tady 10 bytů sociálních a 20 bytů azylových. Tím pádem taky tady máme hodně dětí, v současné době je tady 38 dětí, které tady žijí se svýma maminkama. Snažíme se pomoci matkám najít, upevnit a rozvíjet vztah matka-dítě, který je pro rozvoj dětí nejdůležitější. Snažíme se pomáhat jim řešit situaci, do které se dostali. K
Každý člověk, nejen dospělý, se jednou za čas rád pobaví. A svět je potom tak nějak veselější. Zábava, smích, karnevalové veselí, to je jeden z hlavních rysů projektu Pomozte dětem. V rámci pravidelného kroužku Veselé barvičky se děti z azylového domu Charity Kroměříž připravovali na karneval se svými maminkami. Vymalovali vlastními silami starou garáž v suterénu a vyzdobili ji tak, že by ji nikdo ze starousedlíků nepoznal. Tak jste to viděli. Tohle kuře se nám málem utopilo. Jenže někdo mu pomohl. Někdo mu hodil ten záchranný kruh nafukovací, který používají neplavci v bazénu nebo v rybníku, aby se neutopili. Ale pomáhat samozřejmě by se nemělo jenom kuřatům. Já si myslím, že tam, kde jde o postižené anebo ohrožené děti, tak člověk nemůže a nesmí zaváhat. Nový charitativní projekt České televize a Nadace pro rozvoj občanské společnosti má název Pomozte dětem. Dlouhodobá akce má nyní v tuzemských podmínkách vyzkoušet model, který v zahraničí úspěšně pomáhá dětem v ohrožení. Ten projekt vlastně vznikl podle modelu britské televize BBC a charity BBC Children in Need. Velice se nám líbilo, že ten projekt v sobě spojoval zábavu a charitu. A už je tady... Přišla se prosím vás na nás podívat kuře. Smyslem této akce je v jistém časovém úseku, v tomto případě v průběhu jednoho roku, shromáždit co nejvíce finančních prostředků. Projekt Pomozte dětem je vlajková loď vlastně charity na obrazovkách České televize. To by měl být jako takový sněhový pluh, který celou tu skupinu dobrých lidí nebo dobrotu v lidech popostrčí o ten milimetr k tomu činu. Že skutečně to, co dávno chtějí udělat, co opravdu chtějí udělat, co tak myslej, tak aby to opravdu šli. A udělali to. Stačí, když tam hodíme ty drobný a že to strašně pomůže, protože těch drobných, když to hodí 1 000 000, 5 000 000, 10 000 000 lidí, je potom strašně moc. Dejte drobný a pomůže to dětem a nepotřebujeme žádnou vládu, žádný politiky a tak. Pomůžeme si sami. Investiční a poštovní banka zřídila právě kvůli projektu Pomozte dětem speciální účet s velmi jednoduchým číslem, a sice 36 39 36, lomeno kódem banky tedy 5100. Postižené děti potřebují pomoc, opuštěné děti, nemocné děti potřebují pomoc jak finanční, tak hlavně pomoc ale lidskou. Podat pomocnou ruku, potěšit slovem a lidským kontaktem, a to je strašně důležitý. Vyspělost každé společnosti poznáte mimo jiné podle toho, jak je schopna se postarat o jedince či společnosti handicapované. Takže připomeňte doma vašim, ať si zítra večer naladí televizi, ať se podívají na pořad Pomozte dětem a budeme společně čekat, jak se ti dospěláci vytáhnou. Být svou hvězdou zvládám, být mě, já svou trénu znám, to nepředělám. Kdo chce snadno, odhalí mě, já hned zčervenám, zavři oči, když se... Projekt Pomozte dětem charakterizují zábavné sbírkové akce, které probíhají po celé republice. Pořádají divadla, rockové kluby, občanská sdružení, muzea, galerie, vysoké, střední i základní školy, kolegové z práce, ale i skupiny jednotlivců, prostě všichni ti, kteří chtějí pobavit sebe, své přátele a při té příležitosti pomoci dobré věci. Tohle to je ten platební příkaz investiční a poštovní banky na 1 000 000 korun. Jsou na tom stejně jako já, jsou krátkozrací. Tady je ten šek na 100 000 korun. A dalších 100 000 korun tady. Podíváme se na to. 5 000 korun z Pardubic. Šek na 100 000 korun od společnosti Tesco. A vlídné slovo. Jedna krásná skotská sukně a náš dík. Program Pomozte dětem tím, že formou daru zaplatíte za obrázek. Máme žít jen, nedovedu červenáce, že tě ráda mám.
1 milion, jestli vidím správně, 871 220 korun. Dneska jedeme do Březové, tady sídlí organizace Dítě a kůň. Jak název napovídá, zabývají se hypoterapií a animoterapií. Dostali 200 tisíc, tak si jdem podívat, co s tím udělali. Hlavně jsme si nakoupili vybavení, které potřebujeme nezbytně. To je vybavení na koně, bezpečnostní pomůcky, které jsou potřeba vlastně při jízdě na koni. Pracovní nářadí jsme nakoupili a pak jsou tam i takový ty nezbytné náklady, jako jsou třeba mzdy pro terapeuty, aby jsme vůbec ten provoz mohli zajistit. Děti a jejich rodiče ze sdružení Dítě a kůň si dovedou udělat radost. Zorganizovali soutěž o nejlepší masopustní masku. A že o zábavu nebyla nouze, to si jistě dovedete představit. Hypoterapie je léčebná jízda na koni a kontakt s ním. Tady ta skupina, pro kterou to děláme, tento projekt, jsou děti z pedagogicko-psychologické poradny, děti ze specializovaných tříd, z komunitního centra, oblastní charity, ze zvláštní školy. Jsou to děti, které jsou určitým stylem nebo dostali se do znevýhodněného prostředí, mají nějaké třeba vývojové vady. Hezky ruce nahoru, takhle nahoru. Dochází u nich k poruchám učení, chování, komunikace. Nedokážou třeba komunikovat vlastně se svými kamarády, rodiči, pedagogy. Jsem choval koníčky, byl jsem u svý hančičky, nechtěla mě domů pustit, až nebudu. Jak daleko doplave, za chvíli se asi uhlasí. Já sám jsem nikdy takzvaný ohrožený dítě nebyl. A když tak čtu v novinách, co se některým dětem děje, tak se skoro stydím za to svý šťastný dětství. Prosím vás, pomáhejme těm dětem, oni se bez naší pomoci neobejdou. Malé kotě spalo v botě, neha sotě, ne a nepálí. My jsme kotě, spáky v botě, poro. Co spí v hodě, to tě potěší. Hoši a děvčata, pěstujte koťata, země je kulata. Zkusíme to nasypat do nového kýble, děkujeme, další peníze tady jsou. Nervy nám uklidní, nebuďte nevlídní a hned nás chvejte zlost. Společnými silami. Berouňáci, 20 512 korun. Padlo sestře a sestra do něj kopla a míč udělal hopla a náhle zmizel. A sestra do něj kopla a míč udělal hopla a náhle zmizel. Kde je ten míč? My jsme vymysleli velký zábavné odpoledne, které probíhalo v bazénu, ve velké tělocvičně, v posilovně, kde byla spousta zábavy, her, hudba pro děti, pro jejich rodiče. Kolik máte v té zatavené krabici? Tak přibližně okolo 18 000. Dáte mi ji? Nedám, protože je zatavená, já ji dám Enrosce. Dobrá.
My jsme jen zpěváci toulaví. Co máme? Jsou tam! Je to tady v kýblu! Já miluju romské písničky a aby si je zamilovali i ostatní, uspořádala v Bromově nadace Začít spolu představení pro malé i velké. Takže 1500 z Broumova. 1500 v Drobný. No tak jsme to spustili spolu. Vidíte, studenti nám košem nedali. Tady vidíme, že se přidali i studenti DAMU. Napřed poněkud rozpustilé, ale později serióznější vydání. Jsem teď zvědavá, jak je to se stavem našeho konta. Barkostěna říká, že aktuální stav je 2 781 840 korun. Když mě někdo vyzve, abych pomohla dětem, tak jednoznačně odpovím ano. Kdo bude rozhodovat o přidělování těchto peněz? Bude nějaká komise? Bude tam výběrová komise, složená z odborníků. Ano. Chceme, aby tam byly zastoupeny regiony a chceme, aby tam byly také zastoupeny média. A potom tedy konečné slovo má naše správní rada. Ve 3 sedmičlenných komisích pro region Morava, Čechy a Praha pracovali kromě odborníků na dětskou problematiku a neziskový sektor vždy zástupci nezávislých médií. Podstatný na projektu je princip, že každá koruna, která dorazí na konto pomoci dětem, se beze zbytku rozdělí pro potřeby znevýhodněných a ohrožených dětí. Kontrola veřejnosti probíhá prostřednictvím výročních zpráv nadace NROS, jejich webových stránek a tiskových zpráv. Česká televize a nadace pro rozvoj občanské společnosti vyhlásili výsledky grantového řízení prvního ročníku svého charitativního projektu nazvaného Pomozte dětem. Na sbírkovém kontě projektu Pomozte dětem se shromáždilo přes 5 200 000 korun. O grant požádalo 166 nestátních neziskových organizací z celé České republiky. Česká televize a nadace pro rozvoj občanské společnosti vybrala 41 projektů. Ve veřejné sbírce Pomozte dětem se sebralo 5 200 220 korun, což je mnohem více, než bylo přislíbeno během pořadu. Tam bylo přislíbeno asi 3 340 000. Mezi horami lipká zelená, mezi horami lipká zelená. Opla! Počkej, já se schovám. Dobrý den. Vy se k vám dobře podívat. Vy jste dostali celkem 100 000, na co jste je použili? 50 000 jsme použili na dopravu. Dopravujeme každý den 22 dětí do rehabilitačního stacionáře a do speciální třídy. A druhých 50 000 jsme použili na respitní péči. Co si máme představit pod pojmem respitní péče? To je odlehčující služba pro rodiče, kteří pečují o dítě s těžkým postižením. Odlehčující v tom smyslu, aby si mohli oni odpočinout a mezi tím bylo o jejich dítě dobře postaráno. A můžou si jí dovolit i rodiny, které by jinak nebyly schopné zaplatit jeden víkend v měsíci takovouhle službu. Thank you.
budeme tykat. My si teda budeme tykat, jo? Tak já jsem Marcela. Já jsem Diviš Boga. Spojení charity se zábavou může někomu připadat nepřirozené, možná nevhodné či dokonce neuctivé. My si ale myslíme pravý opak. Všichni lidé se rádi baví, i děti. Tohle všechno se dělo loni. A my pro vás máme dobrou zprávu. Zábava bude i letos. Ale pozor, nezapomeňte si připravit vaše drobné. Uvidíme se večer na Velikonoční pondělí.